tu plnou koncentraci těch hoven v té hře. Každopádně dokončili jsme Harry Potra 6 a dokončili jsme oba dva díly sedmičky. Takže fuck off teďko s Harry potrem Jediný díly, který jsme teda nehráli, tak je 4 a 5. S tím, že 4, jestli se nepletu, tak je na PC nudná hromada hoven. Ale pětka je dobrá, jenže prostě, já nevím, já to ještě zkusím někdy, čere. Já to ještě někdy prostě, já to někdy zkusím, ok, ale já nevím, já, já fakt nevím prostě, co s tím je. Zkusím, když tak udělám virtuální, vole, Win 10, teda Win 7 a... Aby jsme si mohli zahrát. Stáhni to? To mi nepomůže. To bude ta samá verze té hry, že jo? Akorát bez CDčka, to nepomůže. Každopádně, co tady je zajímavý, jo? Ovlivňujte magické předměty, duchy a portréty. Fúha, chlapci! Oživte kouzla z filmu do, od útoku Moskomoru v Kvikálkově, trademark, mimochodem, čede, Kvikálkov je trademark, OK. To není vidět, kurva, ale Kvikálkov je trademark jméno, oh, by the way. Um, až po velkolepé bitvy na ministerstvu kouzel. Jej, jo, tam je ten battle vole Voldemorta a Brumbála. Hrajte za Siriuse a Brumbála, trademark, čede, OK. Hrajte za Siriusa a Brumbála, trademarked ty píčo vole normálně, fuck yes, licencovaný titul. Grafika nové generace. Můžu, <tějí> oh, já to zkusím říct ještě jednou s vážným obličem. Grafika nové ge... <tějí> Grafika nové generace spolu s volitelným ovládáním a nastavením vám umožní hrát podle vlastního gusta. <tějí> mhm, mm jo. Yeah. Jistě. Víte, co vám neumožní hrát na 60 fps v roce 2000, kdy to vyšlo? 2007. Wow. To vyšlo ten samý rok, co vyšlo Crysis, ty vole. No má je ta hra, porazila Crysis v prodejích na PC. Jajkrs. No. Mrdám na to, vole. Takže jako, ještě to někdy zkusím. Bauchyčovi to třeba běží na Windows 10, tak já zkusím, vole, ještě to s ním probrat a že bychom to rozjeli a někdy bychom to dali. Plus samozřejmě to, Píše ti to, že to máš nekompa, že to máš, že nemáš neko, kurva, že nemáš kompatibilní systém. Hej, já nevím, já si nepamatuju, co to psala, já jsem to instaloval pár měsíců zpátky, ale zkusím to ještě jednou a uvidíme, no. Já ti řeknu, co s tím je a když bychom to fixnuli, no. A chtěl bych pak udělat někde asi příští měsíc, bych chtěl udělat ten čere, ten retro týden, kdyby jsme zahráli Kroka, kdybychom zahráli Lamu, kdyby jsme zahráli Aladina a možná i toho klokana. Podle toho, jestli mi ty hry pojedou, ale myslím, že asi jo. Protože to retro je vždycky nenáročné a vždycky se to dá nějak fixnout. Ty hry prakticky by se daly hrát vole v prohlížeči. Takže to jsou věci, které bych si chtěl zahrát a myslím si, že by to mohl být dost dobrý content, protože ty hry jsou dobrý, jsou těžký, je u toho nostalgie a upřímně si myslím, že by to mohla být dobrá zábava. Jo, takže tak, čili Nečekám, že tady bude na to 5k lidí, ale... Platíte pokutu jeden kredit za porušení slovního morálního statutu. Cože? Hovno! Nečekám, že tady na to bude 5k lidí, ale podle mě by to mohla být dost dobrá zábava. Sure pro... Pro hardcore. Gurmánské publikum, če je gurmánské publikum. <laughs> uh, ty vole, nejasi, ty vole, čere 2007 rok, prostě to byl rok, kdy vyšlo vole, kdy vyšlo jako i klenoty, jako Crisis, první Bioshock, a Harry Potter vole a Fénixu, že? pok. Já jsem byl v pražské zoo a u tu tam nebylo tvé jméno. Cože vole. Teď mám to oficiální potvrzení, ještě furt tam není vole. Pražská zoo vole, kde, kde vole je napsáno tvářce ze Twitche orio. Dobrý večer pane streamer a šat. No. Včera se nám myslím zase trochu protáhnul stream, že jo, čere? jsme tady byli asi 6,5 hodiny, ty vole. To teďka nějak protahuju ty streamy, kurva. Asi nemám nic lepšího na práci, čere. <laughs> jsem, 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 sám, jsem sám a potřebuju vole, s váma mluvit. Jinak bych měl vole noční depresi. Jo, včera byl delší stream, ty vole. Mhm, mm jo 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 jo. Šest a půl hodiny. Pět hodin, šest a půl hodiny. To jde jenom. Tak, každopádně, co to znamená momka s smilík? Včerej kde stáhnu Omega lol, co to znamená momka S? Díky za včerejšího Harryho bro, ještě dnes se těším z celkové morální újmy, jen tak dál. <hý> Ty vole, co mám já říkat do píči? Co je to spíše Evžen? Spíš tu někdo cítí, jak klesají saby? Evžené vole, kurva, přestaň mě srát tady furt, ty vole. Ty zmrde. Když ty vole, když říkám pojedeme do kina, tak slyším samý výmluvy, ty vole. Furt samý, vole, to mě posrtám a tohle to tam. A teď tady mě budeš roustit, ty vole. Tak hele, debílku. A vůbec, proč tady Evžen nemá ty vole, mimochodem moda, kurva. dobrý. Čere, přidal jsem Evžena jako moda, je to Zundr v chatu mimochodem, kdybyste nevěděli, takže Evžen, vole, vás tady bude banovat, vole, pokud se s ním budete bavit o Top Gearu. A jestli mu řeknete, že poslední díly rychlá zběsile stály za hovno, tak máte perma ban, Proč Agrelus vypadá jak nejnovější Max Payne? Ne, nevypadám, teď musel mít vodost větší vous a musel by být úplně žiletkou, by bych, bych jak Rasputin bych musel vypadat, ty vole. Alastoranzu Luciferus, děkuji za dvě stovečky, děkuji, dík za včerejšího Harryho bro, ještě dnes se těším z celkové morální újmy. Fúha, no, děkuji za ty dvě stovečky, jako včera to bylo krušný, ale dohráli jsme to, no, aspoň něco. Je za kus, dík za 15 měsíců pane, děkuji. Kaspisko, dík za 50 korun. Dobrý večer pane streamer, Ciao, ciao. čau. čau. Děkuji za padesátku. Skroli dík za dva měsíce, Hormigo dík za novýho Twitch Prime Saba a Pan Panda nám dal novýho Saba, čili Pan Panda Monkas. Mm -mm. No, hele, sjedeme mím, mým, zapojeme. Dneska čede, jsem nevěděl, co hrát, ale máme ještě rozehrané hry. Hry, které jsme ještě nedohráli, a to sice Já ten Jurský svět jich. a. Včera jsem u tvého streamu usnul a probudil jsem se až nakonec vedle mě přítelkyně Ana. Otázku, jestli už končíš od ní, uslyším jen to, že je to hrozná sračka ten potr, takže i. Žena naprosto neznalá her, uznala, že je to sračka lul. No, jo, jo, jo. to jako myslím, že nepotřebuješ být znalec na to, abys věděl, že a, to je hovno, to tamhle, vidím hovno. Sargi, děkuji za padesátku, děkuji za tady des, za tady to, za jako tady to knowledge, za tady ty informace, děkuji, děkuji. Takže dneska si dáme rychlej mým review. U CRO CA1 a 2 jsem strávil desítky, možná i stovky hodin. Úplně jsem na něj za ty roky zapomněl, fakt se moc těším, až si to u tebe připomenu. Menší než 3 a Kroka dvojku budeme hrát, jedničku asi nedám, ale dvojku rozhodně, protože jsem dohrál jedničku, ne, To jsem měl jenom demo, to jsem nikdy nehrál plnou verzi, mám pocit. Nebo možná jo, ale nebavila mě to asi. A žere 30% idam. Fúha. ha! vole, jaký rousty tady dneska má pekujete. To píčí. Jaký rousty vy tady doma pekujete. Bounový trika ve všech velikostech. Jsi der Radovan, to byla limitka 200 kusů a rozprodala se za dva dny, takže to už nebude. Sure Bohužel. Ale chtěl bych asi udělat zase na podzim nějaký nový design, no protože ten cápek, co dělal právě ty Radovan, tak ten jako umí udělat dost pěkný design, ten dělal i to Madmonk tričko, který je super, takže se s ním domluvím a udělali bychom určitě nějaký pěkný design, který by nebyl limitka, něco pěkného. To by nebyl správný čekáček, aby nejedl a jdám. Hele, čere jo, naposledy, co jsem si objednal. Vole, smažáka v, smažáka v restauraci, tak to bylo tak vole před rokem možná. Okay. Rampodík ze 14 měsíců, Archfiend, děkuji z těch 50 korun, krok a dvojku bychom určitě měli dát, no. Takže mým review a potom, včera jsme dohráli Potra, ale ještě tady máme ten, máme tady ten jurský svět, který chci dohrát na streamu, protože se na to tady vždycky dívalo dost lidí a bylo by dobrý to dohrát, protože nám tam chybí ten poslední ostrov, plus ještě tady ten noční, myslím, kde máme si dva úkoly. A ještě samozřejmě ten Wreckfest taky, aby jsme dohráli a Wreckfest tam myslím, že to je tak na jeden stream, protože nám tam chybí ta poslední liga, která je ale nejdelší. Na čarodějnice si zdal kuřecí steak se sýrem a broskví, takže ti asi nemáme co vyčítat. Kámo, vole, kuřecí steak z broskví je to nejlepší, co si můžeš v restauraci dát, a kdo říká, že ne. jako ubrečaná píča, ale znovu tě žádám o na Reddit. Já nevím, jak se dává unban na Reddit, já jsem normý ignoruje. Redditer. Ale ak uznáš, že jsem si ten Ben zasloužil, prestanem se o to zaujímať. Tu prekladám dokazový materiál. Ty koko, důkazový materiál, sure <laughs> <laughs> Jo, ty, sure ty, ty si urazil Paulího a dostal si ban na redditu, he he Já, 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 Ty vole. Je tady Pauli? Nebo někdo? Dej mu vole unban na redditu, ty nácku. Co to je? Netuším, to je... To je taková otázka jako ty proč ty, proč ty spamuješ sračky do chatu. <laughs> za porušení morálního statutu. Jajks. Jaj. On řekl, že Pauli spamuje sračky do chatu, tak jsi mu dal ban na redditu. Pauli. Zajebalo. Koukej mu to vole dát pryč, je nebo dostaneš ho je přes držku. Díky Kiško za tu 50. Miru, díky za tři měsíce, zkus dát 30 na topce k prej si nic neudělá. Prej si nic neudělaj, neudělaj. smajlík, čere, nic nehrozí. Pane Dabore, díky za 15. Mě to vel, díky, za nový Twitch, prám saba, za porušení morálního statutu. Tak jdeme na memes, jdeme na no, od nejnovějších příspěvků, ok. Oldřichovi fans, 3 upvoty, to je pěkně sračkový mím, co je dál? Vojtěch Griffin, 4 a... ale ne. Já jsem vám neměl včera ty vole ukazovat tu posranou fotku. Pamatujete si tohle z toho cápka? Tohle je on teď, cítíte se staří? jo jo, ty vole, pan prdýlka no. Tvář CZ Twitche, dva upvoty. Kdo je dnes na hlavní stránce Twitche? Skenuju, kdo je dneska na hlavní stránce Twitche. Du, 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 du. Arcade Bull, Check Cloud, Real medoe <laughs> Hele jo, če vole. Já nemám problém s tím, kdo je na hlavní stránce Twitche. Já mám problém s tím, kdo není na hlavní stránce Twitche. Já, kurva vole! Kdo je dneska na hlavní stránce Twitche? League of Legends v roce 2018. Už ani herdy nehraje, ani dvojnásobný mistr republiky už nehraje lolko. A Twitch to dává na hlavní stránku. Ale to je v pohodě, ok, to je v pohodě. A já si myslím, že já nejsem prostě, vole, materiál, který by měl být na hlavní stránce Twitche, čere. A je to kvůli tomu, že jsem bílej. Ok. Ste se stejného důvodu jsem nedostal Twitch partner Mikinu, kámo. Jo. Já můžu mít nejvíc savů na české scéně momentálně, ale Twitch mi nedá, vole, mojí Mikinu partnera protože asi nejsem dostatečně dobrý partner, protože jsem bílej. Le. Hor up. Twitch mě už nepotřebuje nějak motivovat, ty zmrdí věděj, že stejně nemám kam mít, jít. <laughs> tak, co je tady dál? Fick meme, dva upvoty. To je pěkná sračka, to ti mažu. Tak, co je tu dál? Nový agr triggered emote, jeden upvote. To je dost možná nejhorší emote, jaký jsem kdy viděl. Takže, nope. Už dost, vole, já už nechci žádný další emoty s mým obličejem. Už máme ty vole, ten poslední už byl otřesný. Já bych ten merch spíš viděl takhle. To je absolutně nechutný, to ani nebudu ukazovat. Shit post, 6 upvotu. Mrtvej streamer Pavel. OK, tady vidím nějaké drobné. Radovan, to je ten tlouštík kdo je z Breaking Bad. Já, to nevím, z jakého je tady ve vole, ale... Jo, jo, jo. Tohle z toho je líhnutá fotka mojí zahrady, kterou nemám, kde si, shromažďu všechny bankovky. My víme, kdo to byl. 9 a pvoutů. čurák tam zajebal submod? <laughs> Cože, tohle, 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 nikdy se, čere, nikdy tohle to nedělám, že dám submod a pak vole se zeptám, který kokot zajebal submod, OK. Ne, to se není vůbec pravdivý meme, hezký no. Pleb invaze je tu Monka S, 4 upvoty. Takhle to začalo. Peťan Games. Huh. Tak to pokračovalo. Tato místnost je nyní sub only módu a stejně tam píšou plebs. A takhle to skončí. Hádejte, kdo dostal free saba. jak vypadá. obrázek na jednom z dlouhodobých subs a Boha jeho, ty vole. Boha jeho. Tak, co tady máme dál? Agredus a jeho historka s Jaredem Letem. No to je jenom reupload na YouTube, to tak, včerejší stream. Čtyři upvoty. Fik. Fik. Fik je rozhodně mnohem jednodušší napsaní a vyjadřuje to ty pocity. Harry Potter meme. Čtyři upvoty. Ukaž mi, kdo doopravdy seš. Řekl jsem, kdo doopravdy seš. Uh, nerozumím. Moje vrcholný Photoshop skilly. 14 upvotů. Kámo, co to zase dopíčí je, vole? Če, už je čas přestat, ty vole. Už čas přestat s těma lehovnama, ok? Přestaňte kroutit můj obličej do různých, vole, znetvořených proporcí, kámo. Vypadám se jako, že bych papkal ty vole pomeranče z Černobylu. Jste Stalker 2, vole, líknutý koncept art na NMAka. Hezký. Moc hezký. Are you sure? 14 upvotů. I kdyby teď přišla sabotáž, tak mi nic neuteče. <laughs> Ty vole, no dobře no, ten jurský park občas je trošičku vole... ...krapítek těžší, než by se mohlo zdát, no. Co se rád dělat? Radovan mě nutí zhubnout. Dva upvoty. Tohle nebudu ukazovat, protože mám pocit, že tam vidím, že... ...jak si tam rýsuje píndík v trenkách a pravděpodobně ti není 18, takže pro jistotu to neukážu. Uf. Tak, co tady máme dále? 4 hodiny Harryho Pottera vám dá tento look. <laughs> Ej, to není vůbec špatný, kurva, tak bych vypadal, kdybych byl, vole, smrti je Plešatej, s maskou, s hůlkou, hezky tady tmavý oblečení, oh je, yeah, vole. Chtěl bych chytit potrá, pak by mě vyklepnula banda zasraných školáků, ty vole, protože jsem absolutní amatér. Co je tu dál? pleps, dva pouty. To je pěkně špatný. Rip Ocean Man, 8 upvoteů. Otec všech plebů a plebic, Ocean Man, 26.06.2018, navždy v našich srdcích. Ale já jsem ho pohřbil už dřív než včera, ty vole. Ocean Man už tak více k týden minimálně je pryč z alertu. Jste si toho všimli až teď? Ty vole toho jsem odstranil už během zaklínače trojky, když jsme hráli. Vojtěchův v život v kostce. 40 let a stále panit. <laughs> ten jsem viděl Are ten sure film. Klasika. <laughs> Klasika, čili ale spoiler alert, já jsem vole, já jsem ten Ryan Gosling v tadyhle filmu, ok? No, co tu dál máme? Něco pro Zmrduse, se, pět upvotů. Oh oh, Čere Monkas. Garado 625, oh oh. Pane Zmrdus, cítím tady, vole, že ti tady, že to jako se nějak vymyká kontrole. No, důkazy mluví jasně, tady to vidím na preventivních 10 až 20 minut. Co tady je dál? Hon, Honza Hrnčíř. Ježišmarja, to je zase dank mým, že jo? Tento plešatý syn grinduje Honzu Hrnčíře a prakticky seš normální kamarád. Jak? Prostě sleduj toto free video. <laughs> Proč to fakt vypadá jako něco, co ty vole, co bych si dokázal představit? vedle porna, který jsem sledoval dnes. E, chci říct vedle porna, který jsem sledoval tak rok zpátky, protože se na porno nedívám, protože jsem ve vztahu, okay, a beru to vážně, by the way. Gold, old but gold format meme. 10 upvoteů. Když nevíš, jestli jsou ty plebs opravdu tak debilní, nebo to jenom hrajou. Hele jo, čede, jenom opravdu woke plebs předstírají pro content, jo. Většinou jsou prostě jenom debilní. Ale to platí o všech, sorry, jako. Co tady máme dále? Chci umřít, a ane... Chci umřít nebo přestat sledovat Invidiu na Instagramu. Fortnite. Check versus Romania. <laughs> ty vole, jo, no, oficiální stránka NVIDIE a mají tam Pavla, já nevím, koho tam mají ty vole, ale to je, že oni mají ten Twitch účet, že jo, a streamují tam odpoledne, streameři, protože, aby to nabůstili, pak pro nějaký akce. A prostě... No ne, já tomu nerozumím moc upřímně. Já prostě ty společnosti úplně moc nechápu ve většině jejich rozhodnutí, protože oni moc dobře vědějí. Víš co, ty společnosti jsou jakoby... Ty společnosti mají takový dilema. Na jednu stranu, když zapojí prostě do reklamy youtubery, tak jim nemusí třeba většinou platit za tak moc a ten dosah těch youtuberů je prostě fakt široký, jo. A samozřejmě to přitáhne jako dětská tady list, OK, ale ty čísla tam jsou, jo. Ale na druhou stranu věděj, že jakmile udělají post s youtuberama, tak dostanou ten šťavnatý hejtík, protože jako tak nějak, vole, tak nějak lidový mínění, vole, v České republice. Co se týče youtuberů, je asi ve stylu prostě a nemá kačenko cancer content a tadyhle protože stačí se podívat, co trenduje v České republice, jo? 80% z toho, jsou prostě kanály, který jsou buď jako fakt extrémně ty vole na děti zaměřený, anebo to je fakt rakovina. A já jsem byl taky v trendech, ale teď už nejsem, protože už herní videa nejsou v trendech, takže žádný moje video už nebylo v trendech naštěstí, takže Fuh, my jsem čere, už nejsem trendy zmrt, už mi to, už mi sebrali tadyhle ten privilege, le. Tak, co tu máme? Zmrdus Vision, 9 upvotů. Zmrdu tady mě drží a říká, vidím chat bez plebů. Jo, to jeden může jenom snít, ale to se to, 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 to se nikdy nestane, ty vole, to by musel být náš chat, chlapci. 24 upvotu, vzpomínka na studia. Transformátor, je tu snad něco k smíchu? Nic, pane učiteli. <laughs> Transformátoři, roboti, autoví. <laughs> Jo, jo, je radovan, ožralej, ten je schopný ty vole vám říct názvy filmů, o kterých jste nikdy v životě neslyšeli. Čede, přestante dělat mím na to, co se stalo vole pět minut zpátky. Mhm, hm, jo, hm, jo, yep, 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 yep. to děláte furt, vole. Já normálně doslova něco ukážu, pět minut, ty vole, před pěti minutama na streamu, jdu na Reddit a už jsou na to tam prostě memes. A hnedka v chatu. Podívej se na nový mím, který jsem udělal. <sík> 9 upvotů. OK, tady jsem já, teď je můj stream. Nakupování sraček. Kvalitní content. Cože, ale? co jsem jako nakupoval za sračky? Jak to nechodí na Agrelově streamu? 10 upvotů. Plebs? <laughs> Subs! Wow. wow, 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 vidím tady zbraně. Tak to radši přesouváme. Co tady máme dále? Radovan po třech minutách, co řekl slovo ne. Čere, proč v nadpisu mýmu, co má 70 poltů, je přímo to slovo? Ty vole tohle ani nemůžu ukázat, jako je to hezký, ale... Um. OK, radši se přesuneme dále, protože nikdo z nás by nechtěl tady ban, že jo? Co tu máme dál? Harry Potter 30 upvotů. Fuhá, to je zase mým formát. Koupit si knihu Harryho Potra. Půjčit si knihu Harryho Potra v knihovně. Zajít do kina na Harryho Potra. Sledovat Harryho Potra v televizi, když ho dávají. Stáhnout si film Harry Potter z Torrentu. Koupit si hru Harry Potter. Sledovat hru Harry Potteru a Grela, který si ji koupil. To dělá jenom ty nejvíc Vogue Boys. Okay. Díky za skoro dohranou Harry Potter sérii, dívala jsem se na včerejší stream ze záznamu místo učení na zítřejší zkoušku a respekt pane za nervy a dohrání takové sračky jako byly. Poslední dva díly. Wolfy, děkuji za stovečku, hej. Fajle, jo, doufám, že ti zkouška dopadne dobře a mu dopadla a děkuji za tu stovečku. Look at this dude. 39 upvotů. Kámo, mě bylo jasný, že jakmile ukážu tu fotku z 30 seconds to Mars, kámo, tak na to bude tady sto. Look at this dude, vole, verze. Bruh. Look at this dude. <laughs> Wait till you see the <laughs> no, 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 no. <laughs> <laughs> to je pěkně slabý, ty vole. To se mělo změnit na ten poslední zoom. Se to mělo změnit na Petra Griffina, vole. Tohle je to prostě jenom zoom, to je pěkně odfláknutý teda. Nic moc, chlapci, ale čekal jsem to lepší, no. 11 upvotů. Netajil nám Radovan své zaměstnání. A je, je, Multipla, internet, zpráva sítí, servis, PC, kamerové a zabezpečovací systémy. Mm -mm, tady Radovan nemaká. Čede, sorry. Musíte najít další, vole, multiplu. Tady Radovan nemaká to a můžu potvrdit. Co tady máme dál? Brain expansion. 28 upvotů no to mrdám, to je dlouhý. Těm nejnovějším dílům něco chybí, 28 uploadů. Když ji ukážeš svoji sbírku kouzelnických karet. It's so fucking big. To teda jo. Radovan nemaká, tryhard. Kamo Radovan maká ty vole ruka čede. Radovan je prostě úplně hrdina českého lidu. Radovan každý den je minimálně 10 hodin prostě v dole. Maká fyzicky, dělá prostě produkt, takže tak. Klap, shit, post, klap. 25 upvotů. Plebové. Existují. Modi. <laughs> už do vole, už zmrdu ty vole, tady Filty Frank, už jde. Snažil jsem se. 256 upvotů. Okej, okay, tohle z toho ani nebudu číst. Ne, díky. Co je tu dál? Rip. 18 upvotů. Když 20 minut vymýšlíš hry na hororové šílenství a on si to ani nezobrazí. <laughs> Je ja, tam je ten seznam na hororový šílenství, ok, já se na ně podívám. Sad but true, 40 upvotů. Oceanman outdated. Mm, to je moje. Čili, sorry, jako ty vole, ale na Ocean Man, už ta hromada z vás nadávala. Pak když dám pryč, tak se dostanu hej, že jsem něco dal pryč, vole. Zajbalo vám. 25 upvotů ze včerejšího meme review. Žádný Vojtěch Boys neexistují. Přesně tak, čere. Okej? Okay, to jste se já. To brada už tomu docela začíná ale sedě. Žádný Vojtěch boys neexistujou, čere, ok? To se není, vole, forcenou stream, okay. Já nemám žádný Vojtěch boys. hué, hue, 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 112 upvotů. Bra. Look at this dude. Zoom, zoom, zoom. Takhle to má vypadat, ale je kvalitka, les, to je spicy meme. Yep, nevidím rozdíl, nevidím rozdíl. Kurva, teď jsem si odjebal ten Reddit. Sorry, jsem znova, jsem znova loudnul. To je Derek z Mafia 2. <laughs> Stříček Vernon, vole, byl Derek z Mafia 2. Exposed. Tak, kdy jsem přistal. Hmm, 61 upvotů. Ježišmarja, to je zase dlouhý. Radovan. Radovánek. Ráďa. Sáskovan. Drogovan. Svalovan. Alkoholovan. Ripovan. Banovan. Kafovan. Fotbalovan. Bitkovan. Candy Meg McGregorovan. Pikovan. Zlatovan. Ži... Jasně, že tam je Hitler na konci. Tak. Pa, ta, ta, ta. Vojtěch má o chromozom navíc. Ty vole, Pauli, můžeš mi říct, proč, proč prostě tohle děláš? Ty prostě přidáš nějakou skurvenou píčovinu a hnedka, vole, bejtíš lidi, co to budou chtít jako emote, vole. Prostě, co to do prdele je, vole? Už dost, vole. Už nebude žádnej znetvořený vole. Ksicht. Už nemáme místo, sorry, jako. Ne, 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 ani hovno, kamaráde. <laughs> no, jo, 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 na tohle to nepřidám, kámo, to je tak otřesný emo, že by to děsilo každý den, ty vole. Kdybych se podíval do chatu, už stačí, ty vole, že u Klejnej ve spamujete ten Agrwood a ona tam z toho má noční můry, okay. Jak to opravdu bylo? 57 upvotů. Co to je, kurva, za mým? Kde je pan Potter? V nejvyšší věži. Ah. Chlapci, chlapci, ty vole. Co je tady dál? Effortless meme, 6 upvotů. Prodejce aut. Plus pleskne tady přes střechu toho auta. Tady les ten zlej chlapec do sebe může narvat tolik absintu. Chat. Hmm. Jo, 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 jo. chat, chatu se to líbí, ty vole, chat, je prostě ví. Plebs prolomili sub only, 24 upvotů plebs. Tato místnost je nyní v sub only modu. <laughs> <laughs> jo, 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 to je svoje vyprogramování, prostě už vyprolamujete svoje naprogramování, ty vole. Bugstrix má větší skill než Agraelus, 31 apvoutů. co, kurva? Musel jsem prodat T-Rexe. Vychoval jsem T-Rexe, do pít! Zvlášť část, kde si závodil a je. Tam část, kde je to mutnuté na dlouhou dobu a hodně si gestikuloval, tak by mě zajímalo o čem si tak zajímavém mluvil. Hahaha, ha, ha, hoši, ha, ha, ha. ale tohle z je sedmá epizoda, to je to už je třináctá, ok? Pak Strix určitě jaký bude muset prodat nebo utratit, to, je, to přijde dřív nebo později určitě. Tak, co tady je dál? Novej template pro z 15 upvotů. to <těk> je Piper Perry tady dole. I see what you did there. Sračkovej meme. 31 a votu. Plebu to. Kam tohle je prostě špatný. Čere, můžete si mě dávat, vole, kam chcete, OK. Ale dávat mě do anime. Hyper Dance Game. Výbové dveře jsou napravo, prosím, OK. Co je tu dál? Dříve a dnes. 51 a <laughs> Kámo, já jsem si říkal, co mi připomíná tady ten ksi, že jsem to někde viděl, ty vole. A on to je ten hrobář, vole, z toho prvního DLC na zaklínače, já, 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 já. Bull Meme, XD, 4 upvoty. <gasps> Monkas to někdo to je, jak někdo psal, že bůl prostě je každý den za mnou, čili. A sleduje mě a čeká na svou příležitost. Oldřichu, Oldřichu. Dobrý, jak není, teďka ještě světlo v pokoji. Kámo, vole, čere, víte, že když sledujete dlouhou dobu stream, tak Oldřich si zjeví takhle za váma. A sleduje, jestli u něj už máte saba. Jo, jo. Jo, jo, jen si počkejte. Ale. Omega Lulec. 7 upvotů. Starý Agr GTA 5. A jako ty podlitý oči docela sedějí, ale zbytek nevypadá vůbec jako já. A to je asi všechno pro dnešní meme review. Nicméně, někde tady ještě má být ten seznam ve, těch hororových her, na to se chci podívat. Co to tam má být? Co by si jako to, jaký si znám? Hororový čtyři 2018, už to vidím. Platíte pokutu jeden kredit za porušení slovního morálního statutu. Cože? Hovno! Tak, ukáž. Hororový čtyři 2018. Outlast plus DLC. Kurva, nebudu hrát znova Outlast, do hajzdu, znám na spaměť, ty vole. Outlast 2. Outlast 2 bych asi zahrál, protože ten vyšel kdy? Rok a půl zpátky nějak, ne? To frčí strašně rychle, ty vole. To jsme asi mohli dát. Outlast 2 bych si asi zahrál znova. Protože nepamatuju tak dobře. No, no, pamatuju, ale... Layers of Fear... S, ne... Machine for Pix jsme hráli a není to ani dávno, to jsme hráli minulý rok, někde v říjnu. Amnézie, základní, nope. Fear jednička, trojka, tam je děsivá, možná tak jednička, zbytek už jsou prostě čistě střílečka, je ta jednička, je hodně střílecí a tu jsem hrál na streamu s Radovanem a tu jsme ani nedohráli, protože to nebylo moc zábavný pro stream. Park je walking simulator na hodinu. Antildon jsme hráli s Radovanem a u toho z toho jsem měl kocovinu jak píča, teda ne z toho hry, ale z toho, jak jsme se vožrali. Dreadout je ta získá hovadina, která vůbec mě nechytnula, Evil Within je jasný, ale to jsme hráli už dvakrát na streamu. Evil Within dvojku jsme taky hráli a ta je pěkně zdlouhavá. Zdary, co máš za mikrofon, prosím tě? Slender The Arrival jsme hráli taky s Radovanem. Among the Sleep jsem hrál, to není skoro vůbec děsivý a kola je jediná věc, kterou jsem nehrál vůbec. Nikdy. Ani solo, ani... To jako kolat bychom mohli dát, ale to taky není jako přímo jumpscare hororová záležitost, takže jediný z z toho seznamu, co bych dal, tak je Outlast 2 kola. <laughs> jako já to říkal jako s těma hororovými hrama, to je prostě takový, že buď to jsou věci, co jsou staré, jako Silent Hill a podobně a tohle to, nebo to jsou, nebo prostě už to jsou věci, co jsme hráli, no. Ono jako těch hororových her prostě není zas tak moc, jo. Myslím jako myšleno jako hororových her, který jsou takový, že by vás bavili, že to prostě, a když říkám bavili, tak tím myslím, že tam každých pět minut musí být jump scare. protože jinak prostě, jinak to je automaticky nuda, není to hororová hra pro většinu normálních kamarádů v chatu, takže jako to ono. Co třeba Egeny, to je čistý horor, ty vole, dohrát tu sračku. Takže tak no. Že to se týče jako hororového šílenství, tak tam prostě už jako není, co bych tam nadspal, no to je ten problém, Jestli jako hororové hry můžou být super, jo, jenže když se řekne hororová hra, tak všichni ty vole doufají, že budu hrát 10 milionů dílů Outlastu nebo Alien Isolation, jenže prostě ty vole těch hry je málo, jo. Dead Space jsme hráli všechny tři, ne hovno, trojku jsem nedohrál, to jsme hráli s Detainem jsme rozehráli Dead Space Trojku, jestli si to ty vole pamatuju správně. To bylo někde, když byla, když on dělal nějaký ten charitativní stream. Jo, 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 to byl ten charitativní stream ale to jsme nikdy nedohráli. Alien Isolation bych dal znova, protože to je hra, která mě tak strašně baví a mám ji tak rád, že tu bych dal znova, no. Amnézii na ní seru, to jsme dohráli už základní hru. Black Hole byl Diablo 3. Kámo, proč kurva píšeš Diablo 3, když se bavíme o hororových hrách do hajzlu? Alien versus Predator 2010, to jsme taky dohráli a to není hororová hra. Soma, Soma je dobrá, ale taky to je to je na zamišlení, spíš tam není moc hororových pasáží upřímně. Resident Evil 7 jsme hráli, většinu věcí, co mi tady říkáte, už jsme dávno hráli, je to normálně v popisku. Takže tak no, jako prostě s hororovými hrama, jako většinu jsme hráli, jako těch, co mají nějaký potenciál na to, aby byly volé aspoň zábavný nasledování. MVTM, díky za 50 plus, zdar co máš za mikrofon, prosím tě. Eee, Blue je ty pro, je tady lesto. Sedlíku, díky za nový osaba, vítej tady. Ezins, děkuji za 50 korun, děkuji, děkuji. Vetřelce z Predator 2001, To jsme dohráli. To jsem hrál v rozlišení ty vole 800 na 600 na streamu, ale dohrál jsem ho. Za vetřelce, za Mariňáka i za Predátora, to jsme dohráli všechno, ty vole. Ten je skvělý, no to je stará, to je starý jak svině, ale je to furt dobrý. A hlavně to furt běží, ještě z mého CDčka, co tady mám, ty vole. <laughs> Takže tak no, jako hororové hry prostě... <laughs> jako musíme počkat ty vole do ledna jo. V lednu vychází ten Resident Evil 2, na něj vlítnu, na ten se těším a pak asi můžem třeba dát, nebo před ním nebo po něm, můžem dát ještě Alien Isolation znova. Outlast 2 a... Prostě klasický hororový šílenství tady ten rok nebude, protože těch her je prostě málo z těch, jako co nejsou buď starý, nebo co jsou aspoň trošku zábavný na sledování, no, to jako ty vole, a hrát tady přes simulátory, vole, ty starý Silent Hilly, to jako většina z vás tady u toho bude spát, ty vole, to jako v streamu sure už dost dlouhou dobu na to, abych věděl, jako, že jak to dopadne tohleto. Protože ty starý Silent Hilly jsou jak první Resident Evil. A první Resident Evil jsem si já sice užil jak svině v tom remasteru a klidně bych si ho zahrál znova ale bylo na to tady prostě fakt málo lidí, jo, protože to jsou hry, které No prostě to není Outlast, to je celý, Bídej ve, za 4 měsíce, děkuji, děkuji. Tak jo, jdeme na Jurský svět, mým máme. Já se jdu podívat, kde jsme my kurva přestali vlastně v tom. Kde jsme přestali... No, jsme přestali na tom nočním ostrově, tam kde jsem teďko i na Let's Play. Jsem to na Let's Play dohnal. Are you sure about that? Já jsem si pretty sure. Takže tam budeme muset splnit tři questy a pak se přesuneme na finální ostrov. Tadadadadá. Na zdar, pane paně, čo tak Lucius 2. Lucius 2 jsme rozehráli a asi po hodině jsem to ukončil, protože ta hra je fakt, jako Lucius dvojka je fakt špatný. Jako na férovku. Týmko, díky za tři měsíce, Kenny McCormick, díky za taktéž tři, Mrazulíku, díky za 50 korun, limitka už je doma a je libová. To mě těší, hej, jsem rád, že jsi s ní spokojený. Dark Rayku za stovečku, Lucius dvojka fakt ty vole, tu jsme přestali hrát, protože to je tak strašně rozbitá hra, nedodělaná, nedovařená. Jedna krysík díky za 19 měsíců, díky, díky. Odpovíš mi na, na, na můj dotaz donatu? Jo, Izins, moment. Uh, záznam v streamu včerejší, tak tam je část, která je mutnutá na dlouhou dobu a ty si tam hodně gestikuloval, zajímalo by mě, o čem zajímavým si mluvil. Ty vole, mluvili jsme o koncertech včera. Celkově jako o koncertech, o prodej lístku, překupnících, tadyhle ty všechny hovna a... Pak jsem říkal ten story time, jak jsme byli na VIP 30 seconds to Mars. A to je všechno z toho, jako co to si pamatuju zajímavého. Tak. Park pro stream, ukončený v jednu hodinu ráno 18. Čili to jsme nehráli 9 dní, Jurský svět. Monkas. To jsou věci, to jsou věci, panečku. Včerejší story time byl skvělý. Ty vole, no. Aspoň něco bylo skvělého. Tak. OK, co já to tady mám? Ježíši Maria, ty vole. Já vůbec nevím, co tady mám, jestli to teď bude plíst s Let's Playem, protože přesně tady na tomhle ostrově, jsem teď v Let's Play. Hele, jste tady ještě furt pojmenovaný, jo? Máme Krinoma, máme Domču, máme Lopola, Ašenka, Ichigo Husky, Kundola, Pise, Pikuse, Zalda, Banja, Kestrela. Tady to jsou čtyři raptoři nepojmenovaný, volný. Tadyhle je T-Rex, který taky nemáme, no, mimochodem. Máme čtyři hvězdičky. Jo, já mám teďko úkol vypustit toho T-Rexe a s tím, že on bude utíkat. A tadyhle z toho teda musím v tom případě prodat, takže já ho rovnou jdu střelit. Čere, Pepe -pe, začínáme ty vole tím, že já se střelím T-Rexe. Tady nemám nic ještě? Ok, tak tady musíme dát masu žravý. Ne, jasně, já mám raptory tady, tak sem dáme ještě nějaký další sráči. Hotel mám jeden tady, hle. Expedice. Máme dvě expedice, takže si tady pošlu Tady Co se týče výzkumu, tak tady je ten výzkum, že když máte T-Rex gen na 100% a máte zároveň Veloci Raptor gen na 100%, tak máte. Můžete si koupit Indominus Rex, že jo? A pak je tady Indoraptor z toho nového filmu, ale na to musíte mít najslashore na security, což je pěkně v píši, tam tam ještě nejsem. Co resistence trilogie na PS3? Tohle to si dám, to se může hodit. Ještě si dáme tohle. Ty vole, ale já budu potřebovat prachy na toho T-Rexe. Kurva, já jsem toho T-Rexe měl nechat, já potřebuji nejdřív peníze. Já jsem idiot, já nemám prachy na toho, na toho T-Rexe nového, protože to jsou 4 miliony. Na to teďko fakt nemám, takže na to jebu. lec máme. Tady jsou čtyři raptoři, možná by se mohl jít klidně ještě jeden, tady bych upgradenul tu stěnu. Tak, kdy bude Deadpool? Ten už je dávno do hrany. Sorry, moment, tady jenom potřebuji switchnout. Tak, Darkrai, děkuji za, za stovečku, pomenuji po mně raptora. Easy. Budeš tady leter. Darker. Gone TV. Bo máš to. A zrovna jsi nemocnej. V moment, kdy jsem tě pojmenoval, tak máš Vsteklinu. A já nemám vyzkoumaný lék na vsteklinu. Darkre, kamaráde, ty máš normálně štěstíčko. Ty máš prostě štěstí. Nechceš zkusit The House of Da Vinci? Mohlo by tě to bavit a lidi taky. To je logická hra. Navíc nestojí to skoro nic, je to ve slevě. Já moc dobře vím, co to je. To je logická hra a my, já vím, jak by dopadla logická hra u mě na kanále. Okay. To je prostě, to je mimo... To je mimo moje schopnosti. Kolik ty mám elektráren? Tady teď mám jenom tyhle ty dvě, to je všechno. A ty mám ještě 41 output, tak to je dobrý. To znamená, že tadyhle to můžu klidně zapnout. Prozatím. Tak. Až budu mít 4 mega, tak potom prodáme toho t -rexe. Moment, už ho jdou vyléčit. jak bylo to je vyskoumaný. Protože já myslím, že jsem tady dal research, že máme vyskoumat Tick Parasite. Parasite. Kde je to? tady je rabies. No, nejdřív se musí dodělat to Tak. Teďka už zkoumám. A Dark neboj, neumřeš, OK? Už zkoumám lék pro tebe. Nemusíš se bát. Beš v pořádku, OK? Nic se ti nestane, přísahám. Tady máme toho Torosaura, který má hodně ...malinkatý social ty vole bar. OK, já jdu udělat další výběh, čere. Uděláme ho tadyhle. Takže, kdo bude v tadyhle storm? Tak co potom sakra můžeš hrát? Pořád píčuješ, že tohle by dopadlo takhle a tohle takhle? Mm, já nepíčuju, já prostě vyjmuž. Tam jako není moc co řešit, jo. Já ti statutu. říkám, že když budu hrát první oh, Silent Hill, který má grafiku ty vole horší jak Minecraft a točí se o tom, že 8 hodin pobíháš do kolečka a hledáš věci a neznáš cestu to prostě jsou hry dělané pro jináčí publiku úplně, jo. Jasně, mohl bych to odstreamovat, ale já moc dobře vím, že by na to bylo tady tak jedna lidí max, jo. Co si to tak je, ale s tím nic neuděláš. To jsou hry, které nejsou prostě... nejsou pro všechny. Tak, moment, teďko tady, já musím zandat security a science, protože... My jinak tady budou dělat sabotáž, což nechci. Kamasaurus genom, co je kurva Kamasaurus? Kamasaurus, jo to je tady les, ten, OK. Ten musíme dát na 75%, to by šlo, to by šlo. Harry Potter je co? Harry Potter na něj tady bylo 5k lidí, že jo, víš co, to je úplně něco jiného. Ve. To je sračková hra, ale je tak špatná, že je zábavná. Silent Hill je opak, to může být skvělá hra, ale je nudná na sledování a je, může být dlouhá všechno. Jsou prostě úplně jináčí případy, bohužel. Tak. Tady zkusím dát nějakého nového masožravýho. Moment, nechci tedy, aby to bylo zase moc velký. Tak. Krása krása. Moment, už potřebuju ty vole vyléčit, tyhle ty dva voc asi. Kamo, já ještě furt nemám vyskoumaný ten rabies. Jak dlouho to trvá do prdele? No jo, ono se to fakt ještě furt ty vole zkoumá. Jej, jej, je, Nemusíš se bát, neumřeš. To je malý. Ty vole, je kapslo, please. Tak. Tebe. A toho druhýho taky. Dobrý Dark Ray, budeš v pohodě, v pohodě. Už si pro tebe jedou. Takže, semle, chceme maso žravý. Ale který ho tam dáme? Můžeme tam dát tyhle ty červený parchanty, těch se tam dá docela dost narovat. Tady těch dilofosaurů se tam dá narovat 10. Do jednoho výběhu můžete mít 10 ty vole. To je z těch parchantů, to je parádička. A nebo tam můžeme dát tohle úplně novýho. Aby jsme aspoň, to by bylo docela cool mít tam někoho novýho, jenže na to budu potřebovat nějaký matro. Na to budu potřebovat materiály a on se vyskytuje tady, UK. Tady je přímo. Ale to budu potřebovat na větší procenta, protože teďko mám na slabých percentech. Jak to vypadá? Prachy dobrý. Všechno v pořádku, potřebujeme víc dinosaurů, kdo by to byl říkal. OK, takže semhle bychom mohli dát tyhle ty. Ten tam může být jenom jeden. Co děláš prdel, ne? To mi chceš říct, že tenhle, který má rating jenom 87, tak tam může být jenom jeden. A do toho nového výběhu bych měl dát bránu? Ne, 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 to není dobrý, protože když se pak přežene bouřka, tak ti to rozmrdá, ti utečou, já tam nemám. Nebo takhle, když, ne, hovno, když přijde sabotáž, tak ti pak voje do řítě. Expediční centrum má upgradey. Research centrum ne, ACU ještě dám upgrade na přesnost. Reload speed. A schedule. Kdyby náhodou to šlo do sraček. Tadyhle si můžeme dát. Jo, aha, já nemám extraction speed. No, a tadyhle máme... Jo, cenu těch výzkumů snížit o 30%. To je docela dobrý. Co je sabotáž? To je, když máš slabou reputaci s jednou z těch divizí, tak oni ti odevřou všechny brány, jakožto protest vůči tomu, jak vedeš park. Což je fakt na hovno, když máš v jednom výběhu třeba 10 masožravých, tak to potom jako pochytat je úplná osina v prdeli a umořej tě na dluh, ty vole. Jak se k němu dostaneš, aby ho vyléčil, tak to tam pak tu bránu přidám, že jo? Ale do té doby to budu držet pod pokličkou. Tak, tady ho máme. K němu je tady ještě tenhle nový. A semle bych udělal ještě jeden výběh. Pro masožravý nebo pro bíložravý, protože já tady mám samostatnou tuhle ze který můžu brát. Ze který můžu brát toho. jsem, že je dinosaury. volný. jméno pro raptora. Jo, to teda je. Momentíček, a tady udělám další ohradu. To je panečku ohrada. Jo. Dobrý, takže tu máme dva volné fleky který tady můžou být. Tady les bude čumenda nebo něco, to nějak vyřeším. Moment, tady je to chce nějakou čumendu ještě. Já si tady si vždycky odstraňuju ty stromy, abych viděl, když tam dávám ty, když tam pak dávám vodu a všechno. Tak to dávám pryč. To se na to potom dobře čumí. Tak. Mm, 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 mm. Takže, co tady máme hezkýho? Tady máš svýho vlastního raptora, díky za 50 kurevane, díky za novýho Sava Darkmane, díky za dva. Poprosím jednoho T-Rexe. Tadyhle z toho po tobě můžu pojmenovat, ale já ho budu prodávat za chvíli, takže... <laughs> to jsi moc nevyhrál, ale... Ta Soma Veli, díky za roční resub, děkuju. Moment, Tady, jak to udělám s čumendou? To může být takhle a uviděj na většinu. Platíte pokutu jeden za porušení já, právního, tady, dobrý. Cože? Hovno! No. Tohle to je nice, ale zase tady budu potřebovat ještě elektřinu. Piče, ono tam, oni vám potom tam dají. Uh, co oni vám tam dají? Oni vám potom dokonce dají security divize, vám dá velký velkou elektrárnu, ale musíte s ním mít tu 14 lidí, 4 minuty, jo? To bude easy. Kolik teďko máme lidí? 12 do píči, tak to nebude tak moc easy. Co se tady děje? Žádný kabel? Jak jako, jak jako žádný kabel? Hotovo. Tak, expedici další. Lomazno jsem na tyhle ty dvě místa, ty musíme pořádně vytěžit, ty musíme úplně vydolovat, chlapci. Screen Spray Cleaner. To je perfektní jméno pro Raptora, hoši. To je uchvatný jméno pro Raptora. Díky za nový saba, pane. Mohl bych být T-Rex a Ne, nemůžeš být T-Rex Protože se jmenuješ tak, jak se jmenuješ. Já to jméno vidím. Hyperbra. Tak, proč to tady... Jo, aha, ono to je aktivovaný, ale já nemám šťávu už. Tady mám vole 12 unused a oni mi chtějí říct, že nemám šťávu. Do piče. Budu muset hodit ty vole další elektrárnu někam. Semhle by se ještě jakž tak vyšla asi. Zároveň aby tady byla ještě cesta, ale. To půjde. Čere, nemusíte se bát, tohle to je vám pod kontrolou, OK? Smilík. Nemůže se vůbec nic stát, tohle to je plně pod kontrolou. Tak, to bylo. Tady lec hodíme. Já ještě udělám toho, jednoho raptora, nebo dva, a přesunuje je sem le, abych jsme ještě tady měli jednoho, protože prachy navíc se vždycky hodí. Gimme, gimme. A ono to je vlastně aktivovaný, akorát to tvrdí, že to nemá šťávu. Nice, pěkně thick DNA. To je to, co chci, kurva. 2 miliony 800. 000. Tak, tady potřebujeme toho T-Rexe, co budeme mít 300, tady musíme udržet 1400 lidí, s tím, že máme 1276, když budeme mít víc dinosaurů, jak přijde víc lidí. Musíme ještě jednou release, aby jsme splnili tohle. A Action, toho kamará Saura potřebujeme. Mohl by som být Sauropoda, děkujem, klep. Co je do... Sauropoda? To tady ani nemám, co je sauropod. To tady rozhodně nemám tady sauropoda. Čili vypadám snad jako, že tady velichovám chovám sauropody. Žádný sauropod tu není. Smůla. Poprosil bych jméno pro jednoho dinosaura. Jasný. Momentíček, ještě je tady jeden raptor bez jména, že jo, jasný. Natsu. Dragno, to jsi ty. Doufám, že neumřou. Sauropod je dlouhokrk. Jo to je jo, dlouhokrkej. A já v tomhle parku. Já v tomhle stom parku nebudu mít dlouho protože oni potřebují mít docela dost místa a já tady nemám prostě tolik místa pro ně. Takže sorry, ale to nepůjde. Tak, semhle teda chci hodit tohohle. Jen co bude mít dobrý ty... Jen co bude mít dobrý staty. Rozhodně ho chceme přebarvit. A dáme mu tady... jo to je ono, pořádně agresivní Parchant. Oh je. Yeah. Oh yeah! Vytvořit Indoraptora zkusím, ale to až na tom pátém ostrově, na který se dneska doufám dostaneme. Tak tam pak budu dělat... Tam pak budu dělat Indominus Rex a Indoraptora, ale musím mít ty vole 100% na T-Rexovi všechny tyhle věci. Teď třeba upgradey. Tak, ukáž mi ho. Tak už ho ukáž! Milion šestset, jo. Dobře, takže metrikantosaurus. První parchant, první parchant, který ho tady máme novýho. A semhle budeme dávat ještě nějaký nějakýho, ale nevím jaký. Nevím jaký, chlapci. Co bych tam já mohl dát, ty vole? klep. Kámo, já nemám prostě na tomhle ostrově dlouho krký, kurva. Musíš si vybrat někoho jinýho, prostě si vyber někoho jinýho, forehead. Já tam dám tyhle ty rudý čede, co vy na to? Co vy na to, smilík? Dám tam jednoho. Druhýho. Tak. Co jsme našli hezkýho? Nic, nic. 73. Tak. Tady už se nám to peče. Kam jsem si dal toho raptora? Já jsem neudělal novýho, že ne? Teď dělám tyhle ty dva rudý parchanty. Teď potom přijde pak ten nový T-Rex. Další expedica. Vítám ty s těma ostnatým chvostem. Tyhle ty jsou strašně náchylný na to, kolik je dinosaurů, v tý... C kolik jich tam je. Dá bych tam dva rudy. <laughs> Naše ohradá, soudruzi. Ty přesuneme semle, tady bude tenhle cápek. Vodu mu tam potom dám a všechno, jen co se vylíhne, toto se postarám. Tu, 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 tu. Raptor je vždycky good, jenom nevím, proč jsou červený. Raptoři nejsou červený, tady to jsou raptoři. Dneska je svátek za oběti komunismu a on tam dá rudý. <laughs> Ale jako není to nejhorší, co se dneska stalo, ty vole. Karlo, děkuji za 50, smiley. Hele, Karlo, a potom tobě pojmenuju toho nového T-Rexe, který přijde, jo. Jen co prodám tady z toho starého. Co, mě klesají příjmy, hoši, co se to děje? Monkas, Moment, moment, tadyhle to jsem chtěl hodit do hajzlu. Ty hlavně nepřes... no, na to nechám takhle. Semhle se mi vejde krásně hotýlek, chlapci. Smilík. Teď ho nadpůl až co nejvíc dozadu to půjde. Děláme pořádně thick cestu z hotelu, hoši. Krásný napojení, esteticky pleasing. Tak. Tady to protáhneme, tady zdáme menší substation, nic velkýho, že jo? To je ono. Jo. Moje, který o toho? Kamarasaura musím dostat na 75%, jak se na to zaměříme. Sera Ne, ne. Nope, nope. Kamo, kde je Kamarosaur? Kamarosaurus, čili. Vidíte ho někde? I can't see, a tady je. Tady je taky. Tak se podíváme, jestli se mi podaří ho chytnout. Ještě ten guest count furt nemáme, ale za chvíli tady releasenu můj nejžavější mixtape nových dinosaurů, takže splním aspoň tuhle tu misi. Další hotel tu postavím, aby chodilo víc lidí a dostali se ho na 1400. A tady budou nějaký další shopy. Co tu máme? Máme gift shop, fast food. Co? To je všechno, co tu máme? Já se nedivím, že to tady neprosperuje. Potřebujeme. Tady máme bar. Potřebujeme víc čede. Potřebujeme. Potřebujeme arcade hernu. Tady, přímo vedle hotelu, ok? Arcade herna. Boom, hotovo. Pak ještě musíme je nějak zabavit ty, že jo? Návštěvníky. Bar máme. Hadry. Kupte si ten merch, low gang. Low gang, hoši. Buy that merch a bowling. Chlapci, každý si chce zahrát bowling, když přijede na ost... Kurva, mně se to sem nevejde už. Do píči jsem se vojebal dobře. Ty vole, to je ten můj placement zase. Na placement, chlapci. Ale v pohodě, je to fix. No, asi to nefixnu. No, co už, no. Čtyři hvězdičky skoro. Maverick merch, ej, chlapci. Všechno je na křivo. Jo, tohle je můj park, hoši, v něm bude všechno na křivo, se s tím. Bowling s dinosaurama, ty pole, kamaráde, content. Tak, děkuji, třeba nahnat tu rybku a všechno tohle. Výborně, konečně. Tak, jeden rudej vocas. Druhý rudej vocas, ty musím hnedka přesunout, takže vy budete spinkat, hoši, za chvilečku. No já musím tady to. Když šoupnu tadyhle ten stožár. Když šoupnu tadyhle ten stožár, tak. Se mi to sem určitě vejde, hoši. Čumte na tohle sto, jo. Teďko šoupnu i celou tu cestu, pog. Momentíček. A teď se mi sem určitě kurva, to si myslím stejně nevejde. Hor up! Co jsem tohle chtěl? Bowling. Teď se sem určitě vejde bowling. Kamo, já jsem viděl, že to probliklo modře. O, o, o! Já vím, že se sem vlezeš. O, oh, oh, je tam bowling. Vešel se přímo dovnitř. Tak, vy dva jdete Jeden druhý, vy se přesunete. A tady to je nový dinosaur. Tohle z toho jsem ještě neviděl, jsem zvědavý na ně. Ježíši Maria, co mi vypadá, že to bude pěkná kurva. A může být jenom solo, jo? To si děláš prdel ze mě. To je zase taková mrtka, ty vole, poddajná. Dobrý, no. Takže ten tady může být jenom jeden jediný. Je, jej, jej. To jsem se vojebal do řítě, fakt, že jo? Tak. Tady chceme vodu. Chce taky trošičku těch stromečků, že jo? Tady takhle, tady takhle. Tak, přespokojený. Je Dup. Ještě ne. Tak ještě tady. Přespokojený? Je dobrý, už je happy, jak ty dva grepy. Teď ještě tam potřebuje jídlo. Tady oni takhle koukají, takže mu jídlo dáme. Semle. Ale dobrý, no. Kokot, 4,5 hvězdičky máme. Baller. Ty už. O, máme 15 lidí tady. Fuck yes, le. Čere v tom parku je méně lidí než na mém streamu Omega Lul Club, hoši. Aha, tohle to není propojený s cestou. To se mi nezdá úplně, ale dobře. Hotovo. Tak, co ten bowling? Dáme 6 pin. Za 14 dolarů. Plno. Důležitá je zábava samozřejmě. Smilík, ok, musíme mít zábavu, tady budeme prodávat triko. Čili koukejte koupit ten merch, ok, jestli mi tady něco zbyde, Shopping. Arcade, tady budeme prodávat next gen hry only na Xbox 360, teda na Xbox One. S podporou 4K Minecraftu. Hopla, tam a zábava. Tak. Tada. Action is coming. OK, tak tento možem být já, ty jsem sám a nemám kamarátov, smutný smajlík klep. Čili smutný smiley Ple, klep pro Karla. Máš ho tady, Karle. To je tvůj dinosaur. Jsi tady solo. Tak, týrek se pak prodáme, jen se budu mít prachy. Tady mám ty dva uspaný, takže ty přesouváme. Jedno semle, Druhý taky. Myslím, že ty rudy můžou být tak čtyři, klidně bez problémů, vedle sebe. Jste všechno v pořádku? Tak, jo, zrovna nám nový fosílie. Gimme, gimme. Já, je ten kamaro, skvělý, a zrovna vzácná ta. Zrovna rare, chlapci. Takže ještě jednou, kamaro, kamaro. tohle bude za chviličku splněný. Gimme, gimme. Další security mise. It's Oh yeah. This musím vzít nějakou science misi, protože jinak mi vole brány zase. Rudejch může být vedle sebe celý parlament. Vole, to je, to je prostě smutný. To je prostě smutný. You never let your foot off Foot off the gas. Tak, Kláno, děkuji za host, mimochodem. Hrajeme dneska Jurský svět, už jsem teďko měl od něj přestávku, ale já snažím se ho dohrát, takže dneska se dostaneme.